Takže čau, já jsem Eddy a vítám vás na kanále Fotbalový deník. Dnes mám pro vás přetočené video, jakoby komentuju to live, ale jsem na ležáku v tuto chvíli, takže ho máte přetočený. No a bude to video z Pack and Play, jak můžete vidět, mám tady těchto pět balíčků. Asi otevřu všechny, byť všechny hráče nepoužiju, začneme tady těch stříbrných, to není potřeba. U toho můžu klidně mluvit, jelikož tam prostě nemůže nic spadnout, tam dokonce nejsou ani vzácné předměty, takže kdo pak nám padne, to si dáme do. Kdy to nějak dát přímo do toho, nějak přímo do... Ono to někdy dát přímo do toho, do sestavy, co? Tak já si budu asi... Já tam ty slivrání dávat asi nebudu, ale napíšu si jeho jméno, abych pak věděl, kdo z nich do té sestavy půjde. Druhý silver pack tady opět nemůže nic spadnout, je tam ani ne hráč LR, takže to skipne. A uvidíme, co pak tam bude. A další Španěl. Tak jo, takže dva peky jsou za námi a teď přicházejí ty lepší. Já jsem říkal, že pro dnešek bude úspěch, když mi padne... Když mi padnou... Buď jeden walkout nebo dva boardy. Buď jeden walkout nebo dva boardy, pojďme. Za ty demo balíček tady nic nečekám, tři zásadní věci. Z 24 předmětů tady není šance ani skoro na board a rare hráč tady konec bude. SOčko z AC Milan a je to... Jak se tam bude jmenovat? Musáčů. Jasně, máme tady pět hráčů, koukneme si, jestli někdo z nich nestojí, ale já přeskočím a až to budu mít dělaný, tak se vám ozvu. Takže v balíčku bylo i 1000 korun, což se mi líbí a mimo jiné tam bylo z těch 6 hráčů 4 střední obránci, takže já doufám, že tady někdo v pecích nám něco padne. A fakt říkám, že buď dva boardy, nebo jeden walkout, anebo IFko, to by se taky moc hodilo, je nový týmu v Dubích, tak já doufám, že něco padne. Máme tady prémiový balíček zlatých hráčů. Jedeme. Teď. Pojď mi. Aspoň board. Walkoutu nebude, to si dalo čekat, ale pojď mi boarda. SOčko. Zase SOčko. Coats. Ale 82, tak to je dobrý. To ještě docela beru. Matko škrtil. Ježišmarja, to ne. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Šest. Šest středních obránců z těch 12 hráčů. Já se napíšu už jenom ty lepší, ale dobře, dáme si. Já to se přeskočím a až to budu mít, tak se vám ozvu. No takže nakonec jsem si ještě tři hráče z těch balíčků posunul na transfer list, jelikož měli větší hodnotu, tak se pak podívám, kdyby nám padli do týmu, zapadali nám tam, tak si tam pošlu a prodám je až pak, ale nejspíše prodám už předtím a do té challenge nebudu počítat a dám tam místo nějaký jiný hráč, jelikož to byly hlavně SOčka, myslím, dvě. Ale tady už čekám nejmý board, protože toto je prostě balíček, na který jsem dal dost vzácných hráčů a rád bych, kdyby se mi aspoň nějaký ten vzácný hráč vrátil a mohli jsme mít nějakou hvězdu v tomto videu. Tak pojď, prosím, dejte mi walkout. Walkout to nebude, tak board je jistota, že jo? Board tady je, inform to není škoda, Anglie, brankář Pickford, ne? Ježišu, nemá to favorit fakt Pickford. No tak horší, to by snad ani nemohlo. Padl nám 83 hráč. Spolu s ním tady není vůbec nic, Ježíš Maria. No to snad ne, kolik stojí? Nic, úplně nic. A já to asi skipnu, pak se vám ozvu. No a tohle to teda jako fakt hodně špatný. Tady tyhle ty hráči teda prodám. Jeden, dva a tady tenhle ten. Tady ty tři střední obránci vlastně. Čistou náhodou to vyšlo, no a až to kouknu, kolik stojí a prodám je, tak se vám ozvu a dám to do týmu. Takže jak si můžete všimnout, tak ten můj tým vypadá následovně, nic víc se mi z toho nepovedlo vydělat. Na více náhradníků a jedeme tyto borce, mám tady dva střední záložníky a do útoku Tavares, nic jiného mi nezbývá, jiný hroťák už nemám. Pak je tady LOčko, SOčko, SOčko, no možná se ještě hodím to SDZ-ko, protože to bude o něco platnější. A s tímto se vrhneme na ten zápas. Vidíte formace na pět obránců, jakož obránců nám padalo fakt hodně a útočících hráčů moc ne, takže se budu spolíhat především na zkušeného Milnera. Milneru, který byl talentovaný a pak na Mutas a to jde, a to jde, má 86 sílu. Já se ještě podívám na ty jejich nohy, pravas a four stars a ty máš pravá a taky four stars, ty máš
levá a tři hvězdy, tak dobře. Tak na to jdeme, Milnery, myslím levák a Vilenia se podíváme a my půjdeme už na zápas. Levák, dobrá, pojďme na to. Mimochodem hraju v módu jeden online zápas, jelikož do Division Rival s tím týmem, to by asi nebyl úplně dobrý nápad. Uvidíme, jak se nám bude hrát s tímto týmem, já věřím, že se nám... Proč tenhle týpek hraje jenom online zápas, tyjo? Proč nejde do Division Rivals, to trochu nechápu. Tam by měl lepší odměny. Každopádně vidíme, že Sané bude nebezpečný, Mahrez. Hodně ofenzivní to má. A já si myslím, že když se nám bude dařit kombinačně, tak to projdeme. On má hodně ofenzivní tým, tak třeba se nám bude dařit. Soustředit výborně odebrání míče a můžeme dopředu. Já jsem nedostával žádný instrukce, to asi pro ten jeden zápas nemá moc cenu. Jdeme takhle, výborně. Naběhni si tak. Aha, teď nás obral čistě, soupeř. A může tak založit útok, jenže my se budeme snažit to ubránit. Výborně, tak soupeř. Nevypadá jako nějaký úplný profi, takže by to mohlo jít. Ale seká se teda až. Ty hráči jsou vlastně nejsou vepředu, jak je to na těch pět dobrán, co jsem trošku nedomyslel. A na druhou stranu posílat útočníky do... Tyva, co to bylo za nahrávku, kámo, to bylo na 3 metry. Dobrý, nebudem se stresovat, prostě hrajeme jako normálně. Teď se mi daří v Division Rivals, fakt jenom vyhrávám. Postoupil jsem o divizi výš a pojď, zkusí! Oh, nevadí, zkusili jsme aspoň vystřelit a výborně tady vystoupil jeden z obránců. Nahrávka pod sebe, sekanda. Narážička, pojď mi ještě jednou. Milnere, bum! Ah. Milner nedokázal vystřelit přesně, ale i tak držíme míč. Výborná kombinace. No výborná ne, protože tady nemáme nikomu nabídnout. To není jak A tým, kde se furt někdo nabízí. Každopádně teď se nám uvolnilo volné místo. Zkusíme střelu. Oh. Ale jsme zatím jasně lepší. A já věřím, že si dostaneme i do nějaké gólovky. Leroy Sané u míče, dává míč dopředu. A tady výborně zakročila naše obrana. Hrajeme míč raději až k gólmanovi, to bylo nechtěný, ale tak co. Chtěl jsem se to udělat tak, aby tam byla co největší. Bohužel občas to prostě nejde. Soupeř utíká, dává pod sebe. Ale tohle to už ne, výborně. Nakonec se nám to povedlo odkopnout, sice jsem to nechtěl úplně zakopávat. A super dostává žlutou kartu. Asi za tu předešlou výhodu, kterou jsem dostal. Leroy Sané umíče. A super, už je vepředu, výborný blok a tamhle máme úplně volného hráče. Tak pojď, zkusíme toto, ne, neskusíme, uděláme jednoduchou věc. A teď utíkáme s Vileňou, Vileňa dává pod sebe tady Gregorčic ještě dává pod sebe, toto je velká šance, gól! Dáváme gól, myslím, že to byl Vileňa. Ano, byl to Vileňa, výtečný gól tohoto záložníka z Feyenoordu Rotterdam a my se dostáváme do vedení 1-0. Rozhodně nebudeme hrát za Ndjoura, tady vůbec o nic nejde. Mahrez bude centrovat, ale toto je bláhové. Toto si pohlídáme a můžeme do dalšího breaku. Vileňa tím působí na mě docela s dobrým dojmem. Ten vůbec nehraje nějak špatně, dá se říct. Aha, výtečně, další únik, Altoide, zkusíme do prázdní, neskusíme, protože super nás dostalo čistě, škoda. No, čistě, možná to úplně čistě nebylo, každopádně Rocky to neposoudil jako faul. Leroy se nedává doleva. Tady je Darmian, ten dokázal ocentrovat a je z toho, není z toho vyrovnání, tak Pickford podržel, bude z toho jedno brohový kop. Teď už podržel, WTF? To byla zase tyčka, tak jsme měli štěstí, ale myslím, že to je fair na to, jak jsem předtím šli do toho breaku a on nás tečil tak na hraně, tak myslím, že to štěstí je oprávněný. Teď naše tradiční kombinace. A teďko máme tam ideální pozici na průnikovou přihrávku, jenže on teda jinému hráči nejsem chtěl, já jsem chtěl dávat rovnou tý devíce, ale bohužel se nám to nepovedlo a soupeř může mířit dopředu. Výborný zákrok, to jsem nechtěl, to měl být obrný zákrok, ale dobrý, v pohodě, míč z toho nemá soupeř nějak výrazně a tady to vypadá docela v pohodě. No nic, no soupeř docházel projít a dává míč na Mahreze, ten nás docela udělal, to jsem nečekal. Centruje, ale tady je naše obrana na jedničku a my můžeme rozehrávat na Vileňu. Dobrá kombinační hra tady v tuto chvíli a pojď, musíš to vyhrát ten vítězský souboj. Mu to utíká, mu to zkusí bombu a ono to bylo zblokované, bohužel, protože jinak by ta střela letěla mnohem silněji, bohužel. No a
Teď se dostává klíči Leroy Sané, který to udělal docela dobře. No oni mám, ale já teďka nemůžu, já hraju, prosím. Já ti zavolám po zápase, já ti zavolám po zápase. Zavolám ti za 10 minut. Čau. Tak, tady byl hovor, takže jsem musel na chvilku pozastavit hru, nebo pozastavit ne, ale prostě jsem musel na chvíli přestat hrát, no a tady musíš si naběhnout, kámo, to není možný, oni si ty borci vůbec nenabíhají, to není jak mým týmu, jenže oni se ani nenahrajou, to je ten problém. Já to hraju všechno na krátké nahrávky a na takový ty náběhy jako barcička trochu, dá se říct, ale tady to s tím týmem na pět obránců, to asi moc nepůjde. Výborně, ale jak ho můžeš neotlačit, asi 5 zákroků jsem dával. Vem si ho, hlavně bez faulu. Jo, jasně, takhle mu to, dobrý, tomu to nabídněte, ale naštěstí s tohle míčmi a tohle musíš nahrát přesně, kdybys nechtěl. A výborně, Almeida jde dopředu, Almeida dává pod sebe, dobrá práce. Naběhněte mi někdo tam, vole, už tam musíte být, dobrý, náběh úspěšný. Aha, tohle jsou nahrávky na 2 metry, dámy a pánové, bohužel. A je tu první poločas, konec první půle, za stavu 1-0. To je 1-0. Můžeme dopředu. Pojď mi pod sebe. Naběhni si tam, ale oni než se hnou, to je hrozný. Já jsem tak rád, že už mám ten svůj tým, protože starý tým, kdybych měl hrát, tak to bych fakt nedával. Konec jsem dostal aspoň nějaký obratný hráč, já jsem dostal samý takový neohrabaný, mám tam asi celým tom back openingu, no výborně, bože, to je 1-1. Tak v celém tom pack openingu jsem dostal asi 2 hráče, kteří měli nějaký solidní staty dopředu. A to byl Gregorič a nějaký 2 hroťáci. A teďko možná Redka, protože tohle to dohrál Rashford. A to je možná 2. žlutá, ano. Tak super, dostává červenou kartu, teď se na to podíváme ještě jednou. Nemá být blbej, tohle to nemůže udělat rozumný člověk prostě. Když vidí, že je rozehrávka, tak někoho bezdůvodně sjet. No a stav je, kámo, 1-1 sice, ale už hraješ v 10. Já doufám, že se trefíme, ale ten soupeř fakt není lepší, vůbec ne. A opět, ty vole, to tak nepohyblivý, ty borci, my musíme něco udělat, protože také to nejde. A pojď mi, naběhni si a tref to! Ježišmarja! Tak takhle to nepůjde, Gregorič, jsi levák vlastně, a to je úplně jedno, když jsi levák, tohle musíš trefit, i kdybych byl, ty vole, pravák, to je úplně... Teda, jsem řekl blbost, ale prostě tohle se musí dávat. Hráč, který má rare kartu, ty vole, tohle to musí se trefovat. SOZ-ko, ty vole, co víc chce ten borec, dáme mu to tamhle. Výtečný pás pod sebe. Tak dej, co to bylo za nahrávku, ty vole, co to bylo za nahrávku? Já se tady nechci to nervovat, ale mi prostě čistil a to, že tohle to měl nahrát tak 3x líp. Půjdeme hru a pošlem do hry toho hroťáka. Další žlutá pro soupeře. Víte proč, protože mě tam sil se bezdůvodně a už je to fakt štve ta jeho agrese. No a zkusíme změnit ten herní styl. Stáhneme Almeidu a do hru pošlem Tavareše. Formaci dáme naší tradiční 4-3-3. Nic, to bych to musel najít 4-3-3. Zkusíme třeba tuhle s SDZkem, to bude dobrý. Ne, tohle nechci, chci normálně tohle, Gregorič. Proč jste měl z téhle formace? Tavareš měním s Milnerem a Tavareš hodím takhle se nehlídá, jeho chyba. My teď musíme ale, zase mu to odskočilo 2 metry, hej kámo, to není možný, ale tohle já nemůžu, prostě tím borcům to odskakuje od nohy, jak kdyby to hráli po první životě a ještě u toho byli ožralí, to není možný. Nabehni si ty vole, pojď. Ne, nemůžu to nikomu dát, stále umíče Vileňa a tohle už by se tam někdo měl nabízet, jenže bohužel. Bohužel tady prostě s tím týmem se nemůžu ničeho dočkat, než pískne faul, nejspíš. Dobrý, nepísku to. A pojď, dej mu to tam. Ty on nahrál přesně, jako to se zpracuje. No, dobrý, máme všechno v pohodě. Musíš si naběhnout, jinak to nedám. Milnere, zkusí! Dobrá střela, ale musíme zabrat přece. Ten výkon není kdo ví, jak dobrý. Jsem teda bude mu to hrajem, dáme dozadu. Super, v brankách vybíhá, to by se mu nemuselo vyplatit. A nakonec se mu to vyplácí a on odkopává přesně ke svýmu hráči, jenže Benzema, ty vole, Benzema easy. A proč to hraješ do autu, kámo? Proč to hraje do autu? To tam bez ničeho vzal, ale rozhodčí to prostě neviděl, opět strkání a podej mu to, dej mu to.
Tev, to prosím! Proč to? Proč to hlavičková líst to mohl nechat spadnout na rohu? Soupeř nakopává mi dopředu. Souboj. No vidíš, jak hraješ, to ani... Mě to fakt štve, jakým stylem on hraje. On je to roh? Co? Tak to jdi do háje, jestli to nakopneš dopředu. Ještě to lízne mýho hráče a máš toho roh a jestli z toho dáš gol teďko. Jasně, zase také... Hej, ten soupeř je fakt úplně mimo, ten nějaký creepel hrozný. On tady bude faulovat úplně bezdůvodně. A druhá žrvená chráško, čau, vypadni z tohohle hřiště, tady nemáš co dělat, ty kriple. Protože tohle to není možný, jakým stylem on hraje. Zraní mi půlku týmu. Ale bohužel nemohoucnost mojich hráčů mi nedovolí skórovat. A teď jsem rozehrál blbě, já, tohle je moje chyba. Tohle je hrozně moje chyba a... Takhle ne. Ty vole, máme štěstí. Teď jsme měli štěstí, že soupeř neudržel. Teď jsme měli obrovské štěstí. A my zkusíme ten míč nakopnout dopředu, třeba to náš zrtový útočník vyhraje. Aha, nebyl jsem přesný v ruce, ale máme z toho míč. Gregorič, dá to pod sebe, tak, ještě pod sebe. A tohle je velká šance, kterou musíme proměnit. Je to gól! Dáváme gól, dáme si tuto oslavu, kterou nevím, jak se jmenuje, ale používám ji. Kdyby někdo věděl, jak se dělá kalma, tak mi napište, protože na kalmu jsem ještě furt nepřišel. A super hrává rejčky, to je škoda, ty vole. 76. minuta, máme tu konec tohoto zápasu, byl jsem trošku nervní, i když asi zbytečně, to je jenom online jeden zápas, ale i tak jsem rád, že jsme vyhráli, být to jenom bogol a doufám, že se to tyko načte, jelikož jo, načetl se to. Podíváme se ještě na to hodnocení těch hráčů. Gregorič má 9, jo, za to, že z velkého vápna netrefil pravačkou ani do brány. OK, Tavares, teda Altoide 8,9. Jsou tam některé slušné ratingy. Nebyl jsem o tolik lepší, když se podíváme na střely na bránu, bylo to 7-5 pro mě. Držení míče jsem měl taky lepší, obranné zákroky nebudem řešit, fauly 4-0. Rohy vyhrál on 3-1, přesnost střel mám trochu větší a přesnost přihrávek mám 91%, takže i s těmihle kopitama, který si občas nebyli schopni nahrát, mám u tu procentuální úspěšnost přihrávek 91%, což si myslím, že je celkem solidní. No a toto pack and play je tady u konce. Tady můžete ještě jednou vidět tým, který jsem nakonec použil k tomu pack and play. No a já děkuju, že jste toto video dokoukali až sem. Pokud jste to další video filmoval, tak dejte 120 lajků. Já věřím, že to dáte. No a já se s vámi loučím a u dalšího videa. Čau.